Na ostrově lásky se Jenny odmítnutí nezalekla. Uvědomila jsem si, že nechci ležet vedle nikoho jiného. A přesto, že to mezi srdíčky řádně jiskří, tebe jakoby vysvíká pohledem a je to divný, ale... Někdo z vily musí odejít. Diváci hlasovali. Love Island. Premiérový díl dnes večer na Vojo a zítra ve 21.45 na Nova Fun.